Jak napovídají rekvizity, dostáváme se do vrcholících 70. let, tedy do let 77 až 75. Jaká doba, takové seriály? Tak co se točilo? Žena za pultem, muž na radnici a tahle ta hustota byla lehce naředěná rákosníčkem a králíky z klobouku a Maximem Fíkem, zaplať pánbu za ně. Co uvidíte v následující hodině? Samozřejmě pořad, který jste si sami vybrali, a pak vás čeká soutěž budovatelů plynovodu Orenburg, to jsem viděl. To se jmenuje Energie jde do světa, to je mimořádný zážitek, doporučuji. A pak uvidíte také první veřejné vystoupení Báry Basikové v pořadu Zpívá celá rodina, to taky stojí za to. A zase si samozřejmě můžete vybrat. Je tady výběr mezi dvěma tentokrát hudebními pořady, buď to vystoupení Oscara Petersna a Kanta Basieho na jazzovém festivalu, anebo písně věnované 10. světovému festivalu mládeže a studentstva v Berlíně. No je to na vás. Dobrý den. Dobrý den. Mohli bychom mluvit se soudruhem velitelem? Táta tady není. Čeká na vás u psů. Já vás tam mám odvést. To je Kája, syn soudruha velitele. Moc kamarádů tady v pohraničí nemá. Do školy dojíždí dost daleko. A tak se na naši návštěvu moc těšil. Dobrý den. Tak pojďte. Na to přivítání moc nedejte. Oni jenom tak pouštějí hrůzu, ale jinak poslechnou na slovo. Co se všechno musí takový pes, který je nepostradatelným pomocníkem pohraničníků, naučit, to vidíte sami. Musí se umět plížit, překonávat překážky, stopovat. Psovod a jeho pes tvoří dvojici, bez které si službu na hranicích nedovedeme představit. Tady je pes opravdovým přítelem člověka i jeho ochráncem. A člověk si jej za to dovede vážit. Sedni. Taky hodná. Noze. Před. Zpět a sta. Zpět. Ke mně. Vojáci se jistě také učí střílet. Já to umím. Střílel jsem už ze vzduchovky v Jiskrách. No vidíš, tak to budeš mít na vojně náskok, co? My tady ovšem nestřílíme ze vzduchovek. Chcete se podívat? Ano. Volejte Jasan. Jasan, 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 tu lípa, lípa, príjem. Z rozkazu lípa, pošlite vozidlo na stanovisko 10, príjem. Kam pojedeme? Na střelnici, ať kluci dokážou, co dovedou. Soudruhu majore kapitán Najman, jednotka při ostrých střelbách. Děkuji. Tak pojďte, děti, pojďte. Chceš si to zkusit, Honzíku, aspoň cvičnými? To se ví, že jo. To jsou šlupky, až tohle budu vykládat klukům.
Tebe, Věrko, střílení moc nebaví, viď? Nebaví, je tomu srámu a vůbec je to nebaví, ani ve filmu nebo v televizi. Já nemám ráda filmy o válce. To víš, nikdo nemáme válku rád. A nikdo ji taky nechceme. Ale právě proto, aby nebyla, musí být naši vojáci připraveni. A proto také musíme i v míru střežit naše hranice. My jsme teď tady. A tudy také probíhá naše státní hranice, kterou střežíme. Hlídáme ji proto, aby k nám neohlášeně nepřišel někdo, koho tady nechceme. Hlídky pohraničníků slouží na hranicích ve dne v noci. Střídají se v mrazu, v dešti, prostě za každého počasí. Chcete se za nimi podívat? Ano. Tak dobře. A svezeme vás tam opravdovým pohraničnickým vozidlem. Majore, velitel pohraniční hlídky Vojin Smékal při ostraze státní hranice Československé socialistické republiky. Děkuji. Tak se pojďte podívat, děti, jaký tady máme výhled. Jenže pohraničníci tady nejsou na výletě. Střeží tuto část hranice. Musí zaznamenat každý podezřelý pohyb, hlásit ho ostatním hlídkám a dozorčímu. Chvíle volna a odpočinku po namáhavé službě. I když příležitostí k zábavám a rozptýlení tady není mnoho, ti, kteří dovedou svůj volný čas využít, najednou zjistí, jak je ho vlastně málo. Nejhorší na tom je, že táta sem chodí, i když mají vojáci volno. Říká, že vojna nekončí službou, že jemu práce vlastně nekončí nikdy. Jednou jsme slavili i štědrý večer bez něj. Musel za vojáky do kasáren, že prý oni jsou bez maminky a tatínka celé 2 roky. No jo, ale jak tomu my dva s mámou přijdeme? Podle kázeňského řádu ozbrojených sil Československé socialistické republiky, hlava 3, článek 15, písmeno A. Uděluji pochvalu. Četař Lichvár Štefan. Zde sloužím socialistické vlasti. Vojín Silanič Jiří. Zde sloužím socialistické vlasti. Všem za aktivní výkon služby při ochraně státní hranice Československé socialistické republiky. Roto, pohov! Co to je? To je nasušení bot, když se vojáci vrátí ze služby a mají je mokré. Tady se to zapíná a ono to suší. Já vím, že někdy mám na káju málo času, ale jinak to nejde. Velitel má na starosti své vojáky nejen na cvičišti nebo ve službě na hranici. Za ty 2 roky z nich musíme vychovat dospělé lidi a dobré občany. Takže vlastně nemám jenom káju, ale zastupuji tady tátu všem vojákům. Honzík si vyzkoušel i vojenský kavalec. Doba hlídky 3,5 hodiny, sousedy obsazená hlídka na stanovišti Filipinka Jindřichov, spojení radiostanicí, zvolání Jakub Voda Stuška Praha, velitel hlídky Svobodník Žahourek. Jde. Proveďte. Provedu. To jak se vám u nás líbí? Dobrý den. Dobrý den. My jsme vám přišli poděkovat za oběd, byl báječný. Rádo se stalo. A jestli chcete, můžeme vás pozvat na večeři. Rádi, viď Honzo? No. A co to bude? Pravý, nefalšovaný vojenský guláš. V tomhle kotli.
V tom je samý guláš. Maminka ho vaří v takovémhle kastrolu. Pro kolik to bude lidí? To ti nemůžu říct. To by mi velitel dal. To je totiž vojenské tajemství a to se nesmí prozrazovat. Ahoj, Kájo, děkujeme. A napiš nám. Ale táta slíbil, že pro vás připraví ještě jedno překvapení. No? Dozorčí, vyhlašte poplach. Rozumím, vyhlašuji poplach. A tohle bylo to překvapení. Velitel vyhlásil cvičný poplach. Když jsme se rozkoukali, byli vojáci venku. Rád bych věděl, kolikrát tohle museli trénovat. Stanoviště 7. Po silnici úseku A4 směrem do vnitrozemí projíždí osobní automobil. V tom autě jsme jeli my, Honzík, Věrka, Petr a já. Vraceli jsme se domů a nikdo ani moc nemluvil. Všichni jsme přemýšleli o tom, co všechno umí a dělá Kájův táta, velitel jednotky pohraniční stráže. A to jsme ještě zdaleka neviděli všechno. Přemýšleli jsme i o tom, proč to dělá. Abychom my všichni mohli v klidu žít, pracovat a učit se.
večer. Dobrý večer, vážení a milí přátelé. Známá znělka uvedla další přehlídku zpěváků, tanečníků a artistů v našem mezinárodním zábavném pořadu Televarieté. Dovolte mi, abych také přivítala diváky televize Německé demokratické republiky. Balet televize Německé demokratické republiky a balet Československé televize spojí nyní své síly a představí se vám ve svém prvním společném vystoupení. Die Ballettensembles des DDR-Fernsehens und des Tschechoslowakischen Fernsehens stellen wir Ihnen nun in Ihrem erstmaligen gemeinsamen Auftritt vor. Jak se ruší žál, já ti hnu duší, jen klejný karneval. Já kdysi panám, já ba i vdovám hál, a teď v srdci chovám, jen lady karneval. A svý pází do mě dřív nepoznám, tančí pílí kamaší, je můj pár, a život já bych se nedal, o má lady karneval. La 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 la
duší žál. Já tíhnu duší jen Clay Carneval. Já kdysi panám, já ba i vdovám hál. A teď v srdci chovám jen Lady Carneval. Teď v srdci chovám jen Lady Carneval. Vážení a milí přátelé, dnešní Televarieté skončilo. Loučíme se s vámi a těšíme se opět na shledanou. Also meine Damen und Herren, unser heutiges Televarieté ist zu Ende. Ich nehme Abschied von Ihnen und freue mich auf Wiedersehen. Protestuje se vehementně, ale prohlášení Charty 77 vlastně nikdo nečetl. Překvapilo mě, že se i u nás ještě dnes našli lidé, kteří jsou schopni zradit svou vlast. Pouze zavlí nepřítel socialismu se může snížit pomluvám a hanobení své vlastní země a jeho socialistického zřízení. Celá naše dílna na výrobní poradě jednoznačně odsoudila a odmítla tzv. Pamflet Charty 77, a v odpověď jednoznačně schválila stanovisko, v něm se mimo jiné i zavazuje překročit plán výroby zboží v letošním roce o 600 000 korun. Svým zvýšeným pracovním úsilí tedy odpovídáme na výmysly těch, kteří zradili a stále zazdují zájmy naší republiky. Člověk má dnes z toho shromáždění takový slavnostní pocit, že prostě skutečně něco udělal, že řekl rozhodně a pádně lidem, kteří si vlastně ani nezaslouží odpovědi, že to neřekl jen on sám, že celá nás, celá kulturní fronta řekla, ano, my stojíme za tímto státem, za socialismem, za komunistickou myšlenku. Já jsem byl vůbec poprvé v životě účastníkem takovéhoto významného shromáždění, kde se setkali všichni reprezentanti uměleckých svazů a kde tedy jednomyslně opravdu řekli, proč v této zemi žijí, proč pro ní tvoří, proč dávají celé své srdce teda pro lepší budoucnost našeho lidu. Zazněl zde hlas kultury, která vyjadřuje myšlenky a city našeho lidu, pro něj pracuje a pro něj tvoří. Chtěl bych se z celého srdce přidat k tomuto mohutnému chóru a vyslovit své pevné přesvědčení, že dnes zde zazněl hlas naší kultury důstojně, kvalifikovaně a nekompromisně. Stavba šesté pětiletky, roku 1975 zahájená a je ukázkou ekonomické spolupráce mezi národy. Buduje se teď na východ od hranic naší vlasti a na západ od svahu Uralu nepředstavitelné množství kvalitní energie půjde jejím prostřednictvím do světa, protože ruce a mozky opravdových chlapů vyrvou přírodě její poklady. O jakou stavbu jde?
Děkuji, správně. Je to Orenburg, ovšem pro diváky v sále to těžké nebylo, protože zde sedí pracovníci podniku, kteří se na této stavbě století podílejí a někteří z nich tam brzy budou i pracovat. A ti také tvoří naše soutěžní družstva. Družstvo šoférů, družstvo stavbařů a družstvo montérů. Přátelé, dá se říci, že číslo 5 symbolizuje náš dnešní večer. Jedná se především o stavbu pětiletky. 5 kompresních stanic vystavíme na našem úseku. Tyto stanice se jmenují podle tohoto plánku Palasovka, Antipovka, Frolovo, Kalininská a Sochranovka. Tedy 5 kompresních stanic, ale to ještě samozřejmě není všechno. Ta jel dálí přes louky a skály, jel za duhou všech dívčí krás. Až vedla mě cesta do malého města, zas docela blizoučko nás. Tam u hradní brány pak změnil jsem plány pro úsměv a pro štíhlý pas. Stopili dívku tak půvabnou, že marně mě dálky dál zvou. Zdobili dívku tak půvabnou, že marně mě dálky dál svou. Druhá polovina 70. let opravdu štědře přála původní písňové tvorbě. Otázkou je, kde je ta písňová tvorba dnes. Má v sobě slunce mnohem víc. Ať volá, jak volá, můj vlak do dálky nechvátá. Má Lola, o Lola, mi důvod nedá s Bohem říct. Já léta jel dálí, kde suchá zem pálí i kde řeky spoutává mráz. Až vedla mě cesta, ta nejkratší cesta, přes louku, přes můstek a sráz. Tam v nejbližší chvíli, já od stůlce v cíli, co jedenkrát čeká i vás. Potkal jsem dívku tak půvabnou, že marně mě dálky dál svou. Potkal jsem dívku tak půvabnou, že marně mě dálky dál svou. Ať volá, mě volá, láš věčně sluncem prohřátá. Má Lola, o Lola, má v sobě slunce mnohem víc. Ať volá, jak volá, můj vlak do dálky nechvátá. Má Lola, o Lola, mi důvod nedá s Bohem říct. Mi důvod nedá s Bohem říct. Mi důvod nedá s Bohem dát, s Bohem dát. Velice zajímavou starost má časopis Svět socialismu. Ostatně to už vám řekne jeho redaktorka, doktorka Marie Bulecová. Naše čtenáře by zajímalo, jak se tam domluvíte. No od toho přece budou tlumočníci, ne? Tlumočník není vždycky na blízku. No tak slovník. Ani slovník není vždycky po ruce. No tak v tom případě, vážení soutěžící, musíme teď v této chvíli vyzkoušet vaše jazykové znalosti. Soudružka doktorka vám bude dávat samozřejmě rusky pokyny týkající se pracovních nástrojů a pracovního nářadí, které jsou namalovány na terčích, které visí na vašich soutěžních stolcích. Je vám to jasné? Vy provedete pokyn, který uslyšíte a vrátíte se opět na své místo, stoupnete si za židli. Prosím, soudružko doktorko. Vnímání je... Первый. Возьми топор
i vrnit na svoje města. Třetí. Vezmi svěrla i vrnit na svoje města. Первый. Верни топор и возьми рукав. Верни топор и возьми рукав. Второй. Возьми шину и вернись на свое место. Возьми шину и вернись на свое место. Третий и второй. Обменитесь предметами. To je vše? Děkuji. No a vážení soutěžící, rozuzlení bude v tom, že teď naraz obrátíte terče k obecenstvu. Obrátit, ano. Přesně tak. A jestli jste správně odpověděli, měla by být na těch terčích název stanice. Stanice se jmenuje Antipovka, takže je to velice snadné. Vezmeme to od družstva šoférů. No. Tak z Antipovky tam zůstal ten prostředek. I po, to znamená, přidělujeme jeden bod. Stavbaři i montéři po třech bodech. Tři panenky. Až budete na Orenburku budovat tuto stavbu století, vzpomeňte si někdy na tento večer, kdy jsme se s vámi loučili. A já vám za Československou televizi mohu slíbit, že na vás budeme myslet i my a připravíme pro vás pořad na uvítanou. Ať si jen deště jdou, ať si hřímá, duha nás po deštích osvěží. Za horou čeká nás cesta přímá, horský klín s bělovou protěží. Jako já ruku svou tobě dávám, ty se dej taky mou dlaní vést. Úsvit nám mírovou vlajkou mává, nový den s nadějí začal klést. Zpíváme slunci, zpíváme krásným dnům. Zpíváme rádi vůni rudých růží. Zpíváme hvězdám modrých snů, že lásku sem sebou vzít. Slunce až zítra zas probudí nás. Zpěvák Václav Neckář měl včera předvolební koncert v Plzni, takže odevzdává dneska svůj hlas v Kulturním domě na Dobežce. V den svých 33. narozenin. Václave, každý má v den svých narozenin rozhodně nějaké přání, nějaké předsevzetí. Jaké je to tvoje? No, každý člověk má v určitém věku nějaké přání, když je mu 16, tak si přeje něco jiného, když je mu 18 něco, když mu 25 něco. A vždycky má pocit, že to, co si v ten moment přeje, že je nejdůležitější na světě. A když je člověku, jako mě teda dneska, tak najednou prostě si člověk uvědomuje, že jsou daleko důležitější věci na světě. A
My jsme se oba já i Jarka narodili ve válce a tak bych si ze všeho nejvíc asi přál, aby malej Vašek nikdy tu válku nepoznal, a proto jsem dneska dal svůj hlas tak, jako dávám každý večer na jevišti. Soudruh Stano se ptá, je známo, že Radio Svobodná Evropa a Radio Liberty organizují špionážní činnost v Československu a dalších socialistických zemích. Co můžete k tomu říci? To je otázka teda velmi, velmi široká. Jedním z mých hlavních úkolů bylo právě odhalování této činnosti proti Československu, proti všem zemím socialistického společenství a vůbec proti mírovému soužití národu. Podařilo se mně získat důvěru pracovníků Československého oddělení Svobodné Evropy. Měl jsem možnost zjistit jména informátorů a také jejich spojení se Svobodnou Evropou. Další cesta získávání těchto informací je vytěžování občanů socialistických zemí, kteří vyjíždějí ať už na kongresy, vědecká zasedání, sympózia, sportovní utkání, ale i na soukromé zájezdy na západ. Touto činností se zabýval ve Svobodné Evropě Pavel Pecháček, dnes zaměstnanec Hlasu Ameriky ve Washingtoně, dále Adolf Kipěna, a touto činností se dnes zabývá například Milan Schulz, Imrich Kružľák a další. Díky jejich upovídanosti, jejich chlubivosti, neopatrnému zacházení s těmito vzácnými dokumenty a jejich neserióznímu zacházení s těmito dokumenty, jsem měl možnost s řadou z nich se seznámit. Dostal jsem se také k materiálům, které do Svobodné Evropy dodávali a dodávají Pavel Tigrit, Luděk Pachman, Jiří Pelikán a další. Co spojuje tyto lidi? Je to touha po penězích, které dostávají od Američanů? Je to ztráta všech iluzí? Jsou to kariéristé? Jsou to lidé, kteří ztratili vlast? Eva Horlámusová, zpravodajkyně Neues Deutschland. Odvážná a odpovědná činnost socialistického rozvědčíka vyvolává u našich čtenářů velký zájem. Vyskytly se při plnění vašeho poslání obzvlášť nebezpečné situace? Já to nechci dramatizovat. Ale od začátku do konce. No, já myslím, že kapitán Mynařík nám jasně dokázal, že musíme být stále bdělí, protože zahraniční reakce a naše emigrace se neštítí žádný prostředku, aby dosáhli svých cílů. A dále nám ukázal, že kdo zatím stojí a kdo to financuje, že za Svobodnou Evropou stojí USA, která to všechno financuje.
Vážení televizní diváci, dnešní rozhovor s pracovníkem Československé rozvědky kapitánem Pavlem Mynaříkem začneme trochu jinak než ty předešlé. Do Československé televize totiž neustále přichází velké množství dopisů, ve kterých jejich autoři reagují na pořady, ve kterých kapitán Pavel Mynařík vystupoval. Naprostá většina autorů ve svých dopisech vyslovuje kapitánu Mynaříkovi svůj obdiv a své velké uznání. Mnoho dopisů přichází do Československé televize také na moje jméno. Jejich obsah je shodný s tím, co jste právě řekla. Také já chci všem pisatelům upřímně poděkovat a slíbit, že se pokusím na dopisy odpovědět. Zvláště velkou radost mám z dopisů mladých posluchačů, diváků, čtenářů. I jim děkuji. A je to pro mě, víte, tak příjemné, že se potvrzuje, že především mládež se zúčastňuje jednoznačně politického života v naší zemi. Když hovoříte o mládí, tak bych chtěl říct, že mnoho diváků vyslovuje údiv právě nad tím, že jste tak velmi důležité odpovědné poslání vykonával v tak mladém věku, to vám bylo 23 let. Ano, mě bylo 23 roku, ovšem je třeba říci, že jsem na svůj úkol byl dobře připraven a dlouho připravován. Pokud jsme slyšeli tyhle dokumenty, které skutečně Mynařík podal a prokázal pravdivost téhle špinavé hry, myslím, že nás všechny zavazuje, abychom dalece důsledněji bránili věc míru, pokroku, abychom skutečně pracovním úsilím, socialistickýma formama dokázali celému světu, že socialismus je pravda, že socialismus je záruka míru a spokojenosti všech pracujících lidí. Tu v sportové hale v Sokolově. Dobrý večer vám doma u obrazovek. Otvárame slávnostný koncert 3. ročníka celoštátneho festivalu politickej piesne Sokolov 75. Chceme začít náš dnešní koncert pochodem veselých dětí skladatele Izáka Dunajevského s českým textem Jana Nohy. Tuto pieseň si vypočujete v interpretácii vokálnej skupiny Planety a súboru Ústredného výboru Socialistického zväzu mládeže Plameny. Se nestratí do bude svět. Koľko je okolo nás ľudí takých, ktorí o svojej svedomitosti vôbec nehovoria, svoju obetavosť ničím nemerajú, a svoju prácu a život priam so samozrejmosťou venujú obyčajnému ľudskému poslaniu. K tejto téme sa v pesničke vyslovuje aj skupina Plavci. Býval hlavu plnou nápadů, býval dítě zvídavé, kouzlo letních západů, slunka jasnou melodii zpíval ve své fantazii. Pání prožil hár v básníku, křídla ptákům záviděl, dával výhost prázdným dům. Nevyznal se v lidech, v člověka však víru měl. Říkali, ten nedokáže nic.
říkali, ten kluk je blout, je blázen čím dál víc. Všichni jeho spolužáci dotáhli to někam v práci, šířkou loktů, délkou úspěchů, vzácně pružnou páteří, zůstal králem, králem výsměchu. A tak všichni jeho známí dál na něho láteří. V létě na Šumavě práci vzal, svážel dřevo i cvok. Zvláštní systém vykoumal a měl z toho děsnou hlídu, že ušetřil lidem dřinu. Vrátil se do Prahy, říjen byl, Václavák je samý schon. Tam ho taxík povalil. Takovouhle smůlu může k sakru mít jen on. Žádný přítel, žádní sousedé, žádné řeči pohřební. Zkrátka člověk odejde, zůstal kopec hostejnosti na místo smutečných hostí. Dny ubíhají, léta jdou, než tu hořkost tiše splát. Sama klepna náhodou řekla, byl to dobrák, nikam to však nedotáh. Každý zpěvák, který se ozve proti chilskému fašismu, přispívá k myšlence vyjádřené symbolem letošního Sokolova, aby se kytara proměněná v pěst zvedla proti křivdám a násilí, abychom pozdravili chilský lid třeba i písničkou Boba Friedla. Odešli ze škol a továrem za hlasem Viktora Chary. Kolik jen mužů a kolik žen odnesli na hřbitov Máry. Odešli za Pablem Nerudou, zemřeli ve jménu štěstí a matky plakat už nebudou. Jenom víc sevřou své pěsti. Pěsti hrozí generálům, co každé pole dům i skálu prodali za hromádku zlata a lidu místo Salvatora Allenda nutí kata. Kamarádi, je to
přátelé, náš program Zpíváme pro budoucnost končí. Dovidění na celoštátnom festivale politické písně Sokolov 76. Kamarádi, cíl se blíží, je třeba přidat do kroku. Odhodit vše, co nás tíží, na naší cestě k pokroku. Je konec míry, je konec hladu, je konec zlodějských světa řádu. Kamarádi, je to mládí, kterému dnes patří svět. Kamarádi, je to mládí, kterému dnes patří svět. Mistrovská práce šperkařů z Orientu v nabídce prodejen klenotů. Dobrý večer, vážení přátelé, srdečně vás vítám na prvním pořadu seriálu Zpívá celá rodina. Dovolte, vážení přátelé, u obrazovek, abych vám představil publikum dnešního večera, protože teď právě jsem mu nejblíž. Vítám srdečně nejlepší pracovníky velkoobchodu průmyslovým zbožím Praha. Dobrý večer. Zasloužilá umělkyně Ljuba Hermanová jako patronka nám přivádí družstvo Bazikových z Prahy. Dovolte, abych představil alespoň stručně na kraji, na křídle, na křídle Krištof Bazika. Jeho maminka Daniela Baziková, dědeček Jan Bílý a další vnučka, další dcera Daniely Bazikové, Barbora Baziková. Usměj se, máš krásné dělíčky. Jsou vidět v kameře? Jsou vidět, jo? Aby byly vidět, prosím vás, všude. To jsou tak nádherné dělíčky. Baruška chodí do jazykové školy, do které půjdeš? Půjdu do 7. třídy a učím se němčinu. Němčinu? A jestli pak víš, jak se německy řeknou dělíčky? Ano, řekne se to Deep Glübchen. Glübchen, ano, správně. Já jsem měl jednu kamarádku v Lipsku, ta říkala Glübchen. Víš, oni říkají i Schliebedisch, ano, to si malá ještě. Takže Baruška Baziková nám zaspívá, co nám zaspíváš? Je to písnička Markétka z repertoáru Marie Rotrové. Ale zpíváš to, doufám, jinak než Marie Rotrová. Po svém. No konec konců to uvidíme. Markétka, vlastně Barbora Baziková. Košile bílé, čekala nás oba.